Konstatuji, že se byla řádně zvolána veřejná, pokud se jedná o přítomnost, tedy usnášení schopnost, v tuto chvíli je přítomno 18 zastupitelů. To znamená, že zastupitelstvo je usnášení schopné. Registruji pouze od paní doktorky Jedličkové, pravděpodobně, a paní kolegyně Veverková se právě dostavila, takže na 19. A pravděpodobně pan kolega Skopeček asi dále. Dobře. Takže omluvenku registruji tedy od paní kolegyně Jedličkové. Tak, teď bychom si měli zvolit ověřovatele. Takže poprosím o návrhy aspoň dva z pléna. Prosím. Dobrý den. Takže oba od vás, tedy dobře, nemám problém. Takže všichni registrovali tento návrh, kdo je pro. Proti, zdržel se, jeden. Takže návrh byl přijat. Děkuji. Pak bych jenom prosil o schválení zapisovatelky, to bude paní asistentka Lenka Kuňáková. Kdo je pro? Proti, zdržel se. Návrh byl schválen, děkuji. A teď budeme volit komise, nejdříve komisi návrhovou, takže poprosím o návrhy z pléna. Ano, dobře. A za nás do návrhové komise třeba Radek Šumera může být. A třeba Miroslav Veverka. Je jiný návrh. Takže kdo je pro to, aby návrhová komise fungovala k tomu složení? Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Jeden. Tak, děkuji. Takže návrhovou komisi máme zvolenou. Bude asi třeba, abyste se shodli na předsedovi, vypadá to, že to bude asi pan kolega Herman. Ano. Ne, myslel jsem si to. Je někdo proti tomu z té komise? Asi není. Předsedou bude pan kolega. Karman, máte k dispozici usnesení, pane kolego? Poprvé. Skvěle, tak to jsme rádi. Tak, a teď budeme volit komisi volební a mandátovou. Za nás navrhuji pana místostarostu Vaculíka a pana kolegu Spala. Prosím. Navrhuji paní Veverkovou. Paní Veverkovou, dobře. Takže tříčlenná komise. Je nějaký jiný návrh? Ještě se zeptám, nikoho nevidím. Takže kdo je pro to, aby mandátová a volební komise pracovala v tomto složení? Kdo je pro? Proti, zdržel se, takže návrh byl přijat. Děkuji vám. Dále tedy musím konstatovat, že zápis minulého jednání zastupitelstva byl řádně ověřen, nebyly vzneseny žádné připomínky a pokud jde o plnění úkolů, registruji jako splněné, nebo jsou plněny. Je to tak, pane? Prosím? Já jsem úkolu, abych minulý zastupitelstvo tam měl úkol, že bude zveřejněn ten, kdo má na starosti plnění zákona ve smyslu ukládání odpadu nebo vybírání poplatku za to ukládání. Tento úkol považuji teda za nesplněný pořád. Jestli pan tajem dostou... Dneska vláda přijala usnesení, ve kterém je vlastně navrženo prokrůběh činí a to bude samozřejmě to řeměno, takže jim to pohledu. Tak řekněme pro teďku do budoucna, ale kdo to činil do posud? Do posud zkontrolovala se měsíční výkaz, tak se kontrolovali roční výkazy a nikdo
je v tom, že obec by to měla kontrolovat. Jasně, oba dva tam byli, že jo? A když se zeptáte krajského úřadu, aspoň já jsem tak učinil, tak krajský úřad řekl, že řeší pouze případné spory, že základem je obec, která to tam má, kdy jste se tam byli v pondělí informovat, máte pravdu. A proč to teda nikdo nekontroloval doposud? Ty to zbudilo dnešní úřad. Ale ne, já jsem se ptal o minulý zastupitelstvo, mělo by zveřejněno, kdo to měl předtím, teď do budoucna to je něco jiného, ale kdo to měl doposud? Doposud nikdo nekontroloval ten převis na 20% toho technického materiálu. Takže nikdo neplnil teda tu zákonnou povinnost, nebo řekněme to usnesení zákona, s tím, že mělo být kontrolováno, jestli na skládku není ukládáno víc, nebo vykazováno víc na tu složku, kterou se neplatí, a to, že městu uteklo v podstatě několik desítek milionů, nikdo nekontroloval. Do posud jsme materiály odpadly na vědy, včera proběhla zkuska s AV. Materiály jsou přístupní, já jsem je měl zrovna tak, jak je mohl mít dokoliv. Tady ty materiály věřím, že se zrovníme. Tady ty jsou který? No, ty jestli máte rozklíčováno, které konkrétní složky odpadly. Mám komplex soupis roční, který a vydává hlášení, který dává... Ale když ho poznáte, který ten materiál je... Tam je rozpis na jednotlivý...